Takže ahoj lidi, já vás tady vítám našeho druhého videa. No, se tady směje, protože my jsme se jako rozhodli, že podpoříme nějaký traffic Junky, který tady dělal reklamu a že když ji zveřejníme mezi vás, tak z toho budeme mít korunky a my si chceme koupit skin do lolka na Fiddlesticka, že jo? Já chci Minecraft. Jo, taky Minecraft, ano, správně. Tak jsme tady našli nějakou reklamu, kterou nám tady poslali. A nevím, co to znamená. To zvětšuje peníz o 20 mm? 12 čárka 5 cm za Meme. 7-4 hodin. Každý z nás to má doma. Tečka. Málo kdo ví, čárka, že Co to je? každodenní používání umožňuje rychlé zvětšení penisu, čárka, protože 3 tečky. A to už si pak musíte jakoby kliknout, já mám do popisku. A to je asi tak všechno, co chceme říct, že jo, Davide? Tak jako... Můžeš na to kliknout a něco říct blíže, ale jako nevím, no. Ne, to necháme na divácích, ať jsou napjatí, ať se tam po diváci nevyslí, že to máme penízky. Tak se s váma loučíme, tak se ahoj, rozluce. No tak jakože ahoj, no.